Srdečně vás vítáme na našem novém YouTube kanálu, který jsme spustili proto, abychom vám zase mohli být o kousek blíž. Jsme tady proto, abychom vysílali a poskytli vám naše rozhovory, nějaké informace a abychom z vás vlastně hlouběji uvedli do tematiky a problémů, které se věnujeme. Jmenuji se Zdeňka Rybová. Pracuji v Hnutí pro život na pozici místopředsedkyně, mám na starosti také kontakt s médií, ale hlavní mou misí v Hnutí pro život je vedení Linky pomoci, což je projekt, který je zaměřený na pomoc nečekaně těhotným ženám, které svým dětem chtějí dát šanci. Tato záležitost je mojí srdcovou záležitostí a jsem moc vděčná za to, že se můžeme také těšit vaší velké podpoře. Tak a já jsem Radim Ucháč, vedu Hnutí pro život. Mým úkolem vlastně je koordinovat jednotlivé projekty, které se týkají jak té pomoci individuální, tak té pomoci vlastně celospolečenské. A vlastně k té činnosti jsem přišel před nějakými 30 lety, kdy jsem v podstatě jako chlapec, co ho to nezajímá, tyhle ty otázky, si se zděšení vlastně přečetl, jak vlastně vypadal umělý potrat. A začal jsem vlastně pomáhat, až do dnešní doby vlastně se tomu věnuji. Já jsem k tomu taky trošku, k té práci jsem přišla taky trošku jako slepý k houslím, jak se říká. Byla jsem oslovená moderovat jednu akci tehdy v Poslanecké sněmovně a řekla jsem si, že prostě proč ne, že to je zajímavá příležitost. Netušila jsem rozměr toho, co vlastně umělý potrat v životě lidí může znamenat. Že jde o skutečně nesmírně závažnou záležitost. A beru to jako hozenou rukavici do svého života. Beru to jako něco, co naplňuje smysl toho, proč každé ráno vstávám a proč každý večer velice vysílená usínám. Má pro mě veliký smysl i to, že tyto věci můžu předávat novým generacím, včetně své rodiny. Je to pro mě velmi důležitá věc. Posiluje to i ta moje osobní zkušenost se ženami, které se na nás obrací v rámci projektu Linka pomoci, anebo nesoudíme, pomáháme, protože vidím, že ty ženy skutečně jsou často velice osamocené s tím svým problémem, s tou svou starostí, s těmi výzvami, které na ně s nečekaným těhotenstvím čekají. A je tady veliké vákuum nabídky pomoci těmto ženám. Takže já ho naplňuji, doufám, aspoň trošku. A dává mi to prostě smysl. A bych to doplnil ještě vlastně o jednu věc. Zdenka mluvila o smyslu vlastně naší činnosti. To východisko v podstatě je velmi jednoduché. My jsme hluboce přesvědčeni, že vlastně počaté dítě je vlastně novou šancí pro ženu, pro rodinu, když přichází nečekaně a vlastně vždycky jde najít nějaké lepší řešení pro tu rodinu a naše zkušenost 20 letá je, že se to fakt i daří. A Zdenka vlastně mluvila o individuální pomoci ženám, je jich několik set roční většinou a takovým druhým pilířem naší činnosti je vlastně pomoc celospolečenská, vlastně komunikujeme s politiky, odborníky na fakultách, s právníky, lékaři, protože tu situaci řeší, nečekanou těhotenství řeší nějakých 16 000 žen a rodin ročně, a ty to většinou vzdají a nám to přijde strašně líto. Tak vlastně proto vlastně se snažíme vytvořit prostředí ve společnosti, které bude přátelské rodině, které vlastně pomůže těm nečekaně těhotným ženám vlastně udělat pro ně maximum, aby když chtějí, tak aby tomu děti mohli dát šanci. Ano, a Radim mluvil teda o té, řekněme, jako střeše toho, co vlastně tvoří veškerá, nebo střecha, která tvoří naše snažení. Já jsem skutečně jako v tom prostředí toho terénu, řekněme, s tou individuální pomocí, ale taky narážím na to, že spousta lidí se ptá, jak vlastně s těmi ženami pracujeme, s určitou obavou, že je nějakým způsobem k něčemu nutíme, nebo dokonce manipulujeme, že jsme ti, kteří je přemlouvají k tomu, aby na potrat nešli, dokonce jim to zakazujeme a podobně.
Tak samozřejmě proti tomu se dá čelit jedině zase slovem, protože pochopitelně vám, ani vám divákům, ale ani společnosti nemůžu představit jednotlivé osudy těch žen, protože pracujeme na přísně diskrétním prostředí. Ale chtěla bych jenom tady podotknout možná jednu podstatnou věc, která spočívá v tom, že vy se nečekaně těhotnou ženou, která svému dítěti chce dát šanci a hledá nějakou cestu, prostě manipulovat nemůžete. My to prostě v žádném případě dělat nemůžeme, protože bychom zaprvé zradili to, proč vůbec existujeme, to je jedna věc. A druhá věc, že bychom jí velice ublížili. To je záležitost, které se prostě striktně pochopitelně chceme vyhnout. Neříkám, že neděláme občas nějaké chyby v tom, jak doprovázíme ženy. Pochopitelně občas možná ano, protože máme skupiny žen, které se rekrutují třeba z nižších sociálních vrstev, cítíte tam určité riziko nějakého zneužívání té naší pomoci. Ale drtivá většina žen, o kterých se tady teďka bavíme, to je těch 16 000 žen v České republice, které každý rok podstupují umělé ukončení těhotenství, se dneska rekrutuje skutečně z té střední sociální vrstvy. A tam je velký problém. Velký problém přijmout další dítě, které se hlásí o místo na světě, protože ta rodina se prostě zalekne toho, že by se mohla dostat do ekonomické destability, mohla by řešit problémy, které se týkají bydlení, což je závažný problém, nebo jednoduše prostě změnit automobil, protože potřebuje dojíždět s dětmi za jejich aktivitami a do školy a podobně. To jsou reálné problémy, kterým dneska ty rodiny čelí, pokud řeší nečekané těhotenství. A tam je naše místo a tam my se snažíme doprovázet. Ještě bych doplnil vlastně jednu věc, jak byla ta otázka, vlastně jak pracujeme, tak mnoho lidí nám říká vlastně, proč pouze neposkytujete pomoc a vlastně proč neposkytujete jenom pomoc a věnujete se i lobbingu. Jinak jsem říkal vlastně, my pomůžeme individuálně pouze zlomku žen a vlastně naším cílem není, aby nám ženy volaly, naším cílem je, aby nám volat nemuseli. Proto vlastně se snažíme v rámci lobbingu nastavit ty věci ve společnosti tak, aby jim byly přínosné. A podobně jako s těmi ženami, my nemůžeme s politiky, s úředníky, s gynekology nějak jako manipulovat, nějak jim lhát nebo něco podobného, protože každá vlastně věc má krátké nohy, každá lež má krátké nohy. Ale co my můžeme? My můžeme vlastně z těch kazuistik, co máme na lince pomoci, vytopáváme témata, které se opakují, jdeme za odborníky na fakultách, v medicíně, prostě v tom terénu, hledáme řešení, nějaké systematické, konzultujeme to s právníky a pak samozřejmě s politiky, s lékaři a nabídneme řešení. A to řešení buď se líbí, anebo se nelíbí. Možná nějaký konkrétní příklad, samozřejmě vítězství má mnoho otců, se říká, takže když se něco podaří, tak pak se tomu mnoho stran přidá, politiku a podobně, ale my jsme s naší troškou do mlýna přišli například s doplacením rodičáku, který propadal těm rodinám, které počaly dítě dříve, než si nastavili rodičák, to znamená třeba o rok dřív by jim skončil, takže jim třeba propadalo v průměru nějakých 60 000 korun ročně. Řešili jsme to s politiky napříč stranama samozřejmě všemi, protože nejsme příznivci cílových řešení, že si myslím, že tam je potřeba opravdu zapojit celou třeba jako sněmovnu i ty úředníky. A potěšilo mě konkrétně, byl jsem nedávno s jednou demografkou na fakultě, paní docentkou, která mi říkala, že to je ten zub, ten vrchol toho, když vlastně naše porodnost zašla na 1,87 dítěte na ženu, tak tam tím zásadním vlastně přínosem byla právě tato novela, které my jsme svou jako trošku přispěli. Nemůžeme samozřejmě říkat, že jsme to zařídili, to neumíme, byla by to pícha, ale já si myslím, že opravdu v té společnosti to funguje tak, že když každý dá tu trochu, tak se to může prostě podařit. Takže jaký konkrétní příklad vlastně naší činnosti? No, je to tak, že vlastně my neumíme zařídit ty věci, jak říká Radim, teď myslím v té rovině třeba i politické, ale jsme přímo svědky různých situací životních, které nám poskytují impulzy k tomu, abychom ty podněty dávali dál. Tak se to stalo i s tím doplatkem rodičovské dovolené. Já mohu za poradnu, za linku pomoci potvrdit, že to je významná záležitost, která
do diskuze o přijetí nečekaně počatého dítěte v rodině mezi těmi rodiči přispívá nesmírně pozitivně. My vlastně v rámci linky pomoci pracujeme s většinou se ženami. Málo kdy se na nás obrací muži, otcové těch nečekaně počatých dětí. Ale když vlastně s nimi hovoříme, s těmi ženami, tak oni se potom pochopitelně věnují v doma komunikaci nebo komunikují se svým partnerem, se svým manželem o tom, co bude dál s tím nenarozeným dítětem, které přišlo nevhod, zdá se. A když vlastně přijdou s tou informací, že po porodu tohoto dítěte dostanou v průměru těch 60 tisíc korun, tak pro toho otce, protože muži jsou většinou pragmatičtější než ženy, tak to znamená jako velkou naději, že to prostě jednoduše zvládnou. Chtěla bych jenom třeba i v rámci své zkušenosti z praxe podotknout, že je to pohled celé společnosti, která jakoby hází vidle mezi muže a ženy, kteří se rozhodují o osudu nenarozeného dítěte. Já mohu z praxe potvrdit, že skutečně ten tlak tam je obrovský na nějaký konflikt mezi nimi, ale v realitě je to spíš o tom, že se prostě jednoduše spolu chtějí domluvit, protože spolu jsou, mají spolu většinou už nějaké jedno nebo dvě děti. Netouží po rozpadu rodiny. Hledají nějaké řešení. A naší zodpovědnosti, a teď myslím celé společnosti, nejenom jako naší, jako zahnutí pro život, linku pomoci nebo jiné projekty, naší povinností je vlastně těm rodičům tu naději neskazit nebo jim dokonce dát. A o to se opravdu jako velice intenzivně si myslím, že snažíme. A navíc si myslím, že to má v sobě každý člověk, jo, že nikdo z nás se nechce na ten lidský život, teď myslím i vlastní, i možná někoho jiného dívat jako na prohranou bitvu. Prostě ten zápas má smysl a zdá se mi, že je ve společnosti spíše nálada k tomu, aby se ty děti jednoduše zachránily, aby se narodit mohly. Proč děláme kanál? Rádi bychom vám tady vlastně, jak říkala Zdenka na počátku, přinášeli různá videa s odborníkama, svědectví s našima klientkama, které vlastně s tím budou souhlasit. Abychom vás pozbudili, že to má smysl. Že nemá smysl se vzdávat, jak říkala Zdenka. Co můžete udělat vy, Zdenko? Co můžu udělat? Jít na náš web, objednat si materiály, nechat na sebe kontakt, abychom zůstali ve styku. Můžu pomoct ženám v terénu. Na sociálních sítích budeme vděční za sdílení informací. Ještě něco napadá? Jsme tady na tom našem novém YouTube kanálu, který chceme pro vás držet otevřený, takže když si nastavíte odběr, budeme velmi vděční. Na sociálních sítích jsme už dlouho, najdete tam nejenom novinky z toho, co se u nás děje, ale najdete tam i příběhy právě z naší poradny. Najdete tam informace o tom, komu jsme a jak konkrétně pomohli a případně komu můžete pomoci vy. Skrze sociální sítě se nám třeba v rámci praxe podařilo zajistit spoustu materiálních věcí pro rodiny, které čekají nečekané dítě. Jako je to skvělá záležitost, takže když tam budete s námi, budeme velmi rádi. Vydáváme také pravidelně několikrát ročně, myslím, že šestkrát ročně, informační bulletin, který vás také bude detailně, nebo je o tom, že vás má detailně seznámit s děním, které vlastně v rámci našich aktivit vyvíjíme. Vlastně nás tam potkáte, vlastně nás tam poznáte. Nahlédnete do zákulisí toho, co se u nás děje a budete lépe čelit třeba i dezinformacím, které se kolem aktivit, kterým se věnujeme, se bohužel prostě čas od času objevují. Díky za vaši podporu. Děkujeme.